Lukášovo evangelium, 19. kapitola od 28. verše, vjezd do Jeruzaléma. Po těch slovech pokračoval Ježíš cestě do Jeruzaléma. Když se je přiblížil k Betfage a k Betánii, u hory, která se nazývá Olivová, poslal dva ze svých učedníků a řekl jim, jděte naproti do vesnice a jak do ní vejdete, naleznete přivázané oslátko, na němž dosud nikdo z lidí neseděl. Odvažte je a přiveďte. Zeptá-li se vás někdo, proč je odvazujete, odpovězte mu, pán je potřebuje. Šli, kam je poslal a nalezli vše, jak jim řekl. Když oslátko odvazovali, řekli jim jeho majitelé, proč to oslátko odvazujete? Oni odpověděli, pán je potřebuje. Přivedli oslátko k Ježíšovi, hodili přes ně své pláště a Ježíše na ně posadili. A jak jel, prostírali mu na cestu své pláště, když už se blížil ke svahu Olivové hory, počal celý zástup učedníků radostně a hlasitě chválit Boha za všechny mocné činy, které viděli. Volali, požehnaný král, který přichází ve jménu Hospodinově, na nebi pokoj a sláva na výsostech. Tu mu řekli někteří farizeové ze zástupu, mistře, napomeň své učedníky. Odpověděl, pravím vám, budou-li oni mlčet, bude volat kameň. To je náš dnešní oddíl. Protože máme květnou neděli, týden před Velikonocemi a každý rok se čte nějaká verze tohohle příběhu. Už jste asi slyšeli docela hodně různých výkladů a ten příběh má takové své podrobnosti, niance, které jsou zajímavé. A já bych se dneska chtěla soustředit na to téma chvály a oslavování, protože máme Lukášovo evangelium a tam jako v jediném je ten kousek o těch farizejích, jak se rozčilují a říkají napomeň své učedníky a pán Ježíš právě připomíná, že by volalo i kamení. Že to, co se děje, je úplně v pořádku. Nemají co říkat. Když teda se mluví o chvále, tak ono je to trošku jako těžké na to kázat, protože je to jako ta reklama na kofolu, jak se tam říká, když ji miluješ, není co řešit. Tak to je přesně s chválou. Když někdo rád chválí, když je mu to blízké, tak na to nepotřebuje žádné kázání. Tak to dělá sám. A zase ten, kdo je takový rezervovanější, takový racionálnější, anebo pro koho je to cizí kvůli tomu, jak prožíval předtím svůj život, tak toho nevím, jestli přesvědčí jedno kázání, ale tak můžeme to zkusit. Dneska je jakékoliv oslavování někoho vnímáno docela jako podezřívavě. Teď nemyslím v církvi, ale obecně, mezi lidmi. Zvlášť tedy v politice. To, jak tam pán Ježíš vyjíždí do toho Jeruzaléma, není úplně politické a přesto trošku je. Je to takový ten triumfální průvod, který si vždycky zabírali pro sebe všalcí ty vojevůdci a císařové a já nevím, kde ještě. Pán Ježíš si ho teď zabírá pro sebe, i když on sám neaspiruje na tu politickou moc. V tom je to trošku taková i kritika té politiky. Ale na druhou stranu, on jako osoba, on jako člověk, tam přichází a bere na sebe, přijímá to oslavování, to volání slávy svých přívrženců. A je to takové to opravdu jako lidské také volání slávy. Nejenom to náboženské, ale i to lidské, jako se pán Ježíš sám. Zároveň Bůh a zároveň člověk. A ten náš svět, jak ho známe teď, je opravdu podezřívavý, až pohrdlivý k jakémukoliv nadšení, volání slávy, chválení. Hned, jako když člověk třeba řekne něco hezkého o nějaké známé osobnosti, tak hned spoustu lidí okolem, ale on má zase tyhle chyby a tyhle chyby a tyhle chyby. Jako by bylo trapné někoho pochválit. Ještě tak třeba vlastní vnouče, no, tak to se snese, to je považováno za dobré, všichni to snášejí, ale když já pochválím někoho, kdo je třeba známý, tak hned naskočí takové to, pozor, abychom ho moc nepochválili, aby nezačal být pyšný.
Bych řekla, že je ještě víc v módě cynismus a taková chlad, racionalita, ale ne skutečná racionalita. Spíš taková, jako takový podezřívavý chlad. Nemusí to být dané něčím konkrétním, něčím opravdu logicky zdůvodnitelným. Tohle všechno vyplývá samozřejmě z dějin, vyplývá z různých špatných zkušeností, vyplývá z těch zkušeností s různými tyrany, kteří se dali oslavovat, s různými lidmi, kteří nebyli hodni té slávy. Jenže někdy to zachází až jak moc daleko. Až opravdu se člověk bojí někoho pochválit, souhlasit s někým, protože má pocit, že mu to hned všichni lidé vyčtou. A přece, já si myslím, že lidé mají sklon obdivovat. Chtějí někdy někoho pochválit, někoho vyvyšovat. Ale v té naší společnosti si musíme to schovat pro některé konkrétní omezené příležitosti. Když jdeme na fotbal nebo na hokej, tak tam můžeme řvát gól, hurá, jak se nám zachce a všichni to berou. Tam to je to dovoleno. Nebo jdeme třeba na operu a potom tleskáme, jdeme do divadla nebo na nějaký populární koncert, tam je to dovoleno. Jenže jak potom vypadá svět, kde smíme pochválit jenom toho, kdo umí hezky zpívat nebo dávat góla? Jak moc je to důležité, to zpívání a dávání góla? Samozřejmě je oprávněné, že politikům a podobným lidem stoupá sláva a moc do hlavy. Člověk je spitý, to je dobré přirovnání, spitý, tou mocí pak dělá i špatné věci. Ale opravdu jenom se omezit na ty fotbalisty, to není dobré. My samozřejmě máme jasnou odpověď, my jsme křesťani. My řekneme, kdo je hoden unést, přijmout, dobře zacházet se slávou a mocí, no kdo? Bůh přece. To není nic nového. I v těch starých pohanských náboženstvích bylo jasné, že ano, to božstvo má ten nárok a je schopno unést tu nejvyšší chválu, to uctívání, to klanění se. Nikomu jinému se nelze klanit než božstvu. Samozřejmě oni měli ty představy takové popletené, tak měli těch božstev víc, dokonce přijímali jakékoliv božstvo, někde se objevilo. A tak tady máme Pána Ježíše, Syna Božího, zároveň člověka, toho krále, zároveň Boha. A vzdává se mu chvál a je to v pořádku. A Pán Ježíš to říká těm farizeům, ano, nechte je, ať zpívají. Zároveň i sám, tak jak to zařídil, ten triumfální průvod, trošku do toho vnáší takový humor a nanesený pohled, aby zase ukázal, že právě on sám, který je hoden té chvály, tak na druhou stranu vlastně se vymyká těm představám o různých králích. Jednak teda nejede na tom koni válečném, jede na tom oslu, který tedy symbolizoval mír, to je pravda, ale na druhou stranu, víte, on taky osel symbolizoval prostě normálnost, obyčejnost. Symbolizoval prostě, to je to zvířátko, co máme každý v podstatě doma, a prostě když potřebujeme jet, tak na ně posadíme dítě, manželku. Je to trošku jako ten kreslený vtip o papežovi Františkovi, jak si vybírá mezi obrovskou limuzínem a nějakým malým fiátkem a vybere si ten roztomilý fiátek. My bychom řekli, kdyby se posadil Pán Ježíš do trabantu, tak to je takový ten efekt. Zároveň i to, jak se ho půjčil, toho osla, tak jednak ukazuje na to, když já vlastně nic nemám. Já nevlastním ani toho osla jako král. A na druhou stranu, já, král celé země, můžu prostě nakráčet na dvorek a půjčit si ho, protože moje je celá země. Tady je ten triumfální průvod tak jako humorně trošku poukázán, aby právě Pán Ježíš ukázal, že já, který mám být na co pyšný, vlastně nejsem vůbec pyšný. To je komentář na všechny tyrany, to je komentář na všechny ty pyšné lidi. Ale jak to celkově vyznívá a Lukáš to tam během toho průvodu ještě zdůrazňuje tím výrokem k farizeům, on je hoden té slávy. On, ten, který jde na kříž, on, který se obětuje, on, který sloužil
ve svém čase veškerém během těch 3 let těm nejubožejším, těm potřebným, těm, které všichni zavrhli. On je hoden té chvály. A tak já se zase vracím k nám. Pro někoho je neodmyslitelné chválit Boha, zpívat Ježíši, anebo to vyjádřit jiným způsobem, ať už tiše, ať už hleděním na nějaký ten obrázek, ať už nějakou poutí. Nemůžeme kritizovat, jakým způsobem to křesťané v různých zbožnostech, různých způsobech zbožnosti, jak to vyjadřují. Když chtějí chválit Boha tím svým způsobem, když jim to pomůže se odpoutat od té všednosti a soustředit se na něj, tak je to dobré. Ale jsou lidé, kteří s tím prostě problém mají, pro které to není přirozené se jako ponořit do té chvály, kterým pořád nějaký ten hlásek říká, a teď je to trapné. A tak pro ty já tady kážu hlavně, že Bůh si to nejen zaslouží, ale i pro nás je to dobré. I pro mě, abych se odpoutal. Abych se odpoutal od svých starostí, ale i od takové té potřeby, kterou v nás ta naše česká společnost prostě pěstuje. Té potřeby být pořád nad věcí, pořád někoho kritizovat, pořád být ten, kdo je na koni a i všechno vím a všechno znám a šéfa zkritizuju, politiky zkritizuju, já mám ve všem pravdu. Tenhle ten způsob myšlení opravdu se na nás pořád hrne. Je podporovaný. Největšího cynika nejvíc chválí Hospodě. A tak si myslím, že je potřeba, abychom se od tohohle trošku uměli víc odprostit. A abychom, stejně jako na tom fotbale, je opravdu přirozené, když jde a na tu bránku a tak prostě zvolat sláva a do toho. A nikdo, nikomu to nepřipadá divné, nikdo nekritizuje. Abychom uměli takhle i Pána Ježíše. Abychom se nenechali zblbnout tím cynismem a neměli pocit, že to je to, jak máme myslet. Neměli tu hradbu v duši, protože kdo jiný je hoden chvály než ten beránek. Cynismus se nerovná zdravý rozum a zdravý odstup. A tak chválme a můžeme potichu, můžeme zpívat, můžeme tiše být v přírodě. Prostě to je, jak nám to Pán Bůh dává. Ale když takhle se oprostíme od sebe, tak nám to pomůže. Pomůže to osvobodit naši duši. A znova, Pán je toho nejen hoden. On to ale jako v podstatě nepotřebuje. On na tom není závislý, ani emocionálně, ani nějak. Samozřejmě rád, když ho chválíme, ale on má přece plný dvůr andělů. Tím by si vystačil. Ale pro nás je to dobré. A taky nám to pomáhá přežít všelijaké zlé časy, které třeba přijdou. Víme, že teď učedníci jasali, za pár dní už přijde ta hrůza ukřižování. Potřebují trošku se nabít, nabít ty baterky, aby vydržely. Vydržely až do vzkříšení. Ale právě Velikonoce nám říkají, že ta chvála a radost a veselí bude na věky, zatímco ta hrůza Velikonoc bude jenom jako omezená. My jsme četli na začátku ze Zjevení to chvalořečení všech těch nebeských zástupů a těch různých zvířátek a tak dále. To je už vize toho nebe. To už je vize budoucnosti, která je v nebi. Ta věčná chvála. A oni si to zase lidé představují jako nudu, že se tam bude sedět na obláčku s tou harfou. No, tak dobře, tak řekněte tomu cynikovi, že je to jako nekonečný fotbalový zápas, kde pořád jsou samé góly tvého týmu, který ho máš rád. Prostě ty představy harfa v obláčku někdy nemluví k lidem, ale to je všechno metafora samozřejmě. To, co my hlásáme, je, bude ta radost. Bude ta radost, ta euforie, kterou si nikdo neumí představit a už se ani nebudeme muset nutit do chvál, už ani nebudeme potřebovat to soustředění, nějakou pomoc. Tam už ta radost bude na věky. No, už aby to bylo, ale mezi tím můžeme aspoň v těch chvilkách, v těch malých chvilkách být s Pánem a radovat se. Tak si to nenechme nikým vzít. Amen.